další vlastně domácí dvojici. Samé domácí dvojice, no plus minus domácí dvojice. Luboš Dolák a Jirka Kulhan. A další historický vůz. Takovýhleho teda opravdu ne. Takhle naplejskanýho a teď už i takhle rychlýho a spolehlivýho. To je nádhera. Pánové, pojďte k nám. Pánové, dobrý večer. Dobrý večer. Luboši, Jiří, vítejte. Loni jste tak se trošku trápili s tím Žigulíkem, ale letos na Bohemce to byl úplně jiný zážitek. Žigulí trápil nás, ne, že my jsme se trápili Žigulíkem. Žigulík zlobil a už jsme si nevěděli rady, takže přes zimu šel do polepšovny. Co nejvíc zlobilo? Já bych řekl, že úplně všechny. Takhle vypadá jako absolutně krásnej, skrocenej, bezproblémový 40 let starý Žigulík. Na vejlet by jeli. To bych jel i já, člověče. Thank you.